get some tequila. Takže pozdravím lidi, musím tam dalšího videa a máme tady hosta a neuhádnete, kdo to je. Kdo to je? Britney! Jo, máme tady Britney. Ano, jo. Spojila jsem se s ní. Spojila jsem se s mojí oblíbenou youtuberkou. Oh my god. Oh my god. So cool. Asi jste se měli uklidnit. Budeme dělat nějaký daily, ale spíš jde asi o naše keci, než dělat daily, ale pohodě. Budeme rybařit, protože rybařený mi nejde. Jdem do Fort Pinty. Jo. Přepravníkem. Já totiž absolutně nedělám daily a takovýhle věci, což asi většina lidí ví. Takže já absolutně nevím, kde se rybaří a co se tam dělá. Já mám v Golden Hills rybaření a v Morlandu a v Chorviku, ale jdeme do Morlandu. Počkej, neříkla si do Fort Pinty. Jo, ale do Morlandu se nechci partovat kvůli hackerům. Je tak. So cool. So beautiful. Oh my god. Takže ty už jsi v Morlandu? Ve Fort Pintě. Ono to není jako úplně v Morlandu. Kde seš ty? Spadla jsem z mostu. Jo, počkej, ty jsi na mostě. Máš brambory? Jo, dobře! Dobře, já ti pomůžu, jdeš to dělat teď? Britney, já jdu dělat brambory. Dobře, tak to asi vystřihneš. Jo, jo, takže lidi, počkejte, jdu si udělat brambory. Takže Britney, tak 20 minut 10. A vrátíme se k natáčení. Dobře. Jsou sexy brambory, tak zatím. Takže brambory jsou zde, jo, to se ještě nikdy nestalo, že by mi máma řekla do videa, jestli nechci pomoct, jestli nechce to, jestli teda chci ty brambory. Jedná se o obložené, ne, nevím jak to mám říct, prostě vydlabané brambory, tam tavený sýr uvnitř a na tom slanina a opepřit, osolit a mňamiky. A já přijdu, a co dělá Britney? No co dělá Britney? No žere. Já si tady žeru zeleninu a ovoce, je na tom talíři je snad každá zelenina a je to velký jak moje babička. Tak to je to. Je. Jsme tu dobře, jo? Jo, jsme. Já nevím. Kamo, koukej, klikni do toho obchodu a oni už to opravili? Ale chceš něco vidět? Koukej, vidíš mě, jak jsem zabugovaná? No. Sakra. Když... Ale koukej na mě, koukej, co jsem si koupila. Počkej, já se taky koupím. Růžu, jen žužová, to může být. Ne, máš žužovej. Ne. Tam je žužovej. Tam je žužovej. A zelený je má sweet swag. Ne, nebudu si kupovat, nebudu utrácet. Já kamu, jsem si to utratila, to mám jenom 14 stákojí. Takhle, pohni se takhle do toho a takhle, počkej. Takhle se pohni a klikni a ten sakra mi to opravili, dřív když jsi takhle klikla a byla si nahnutá k tomu obchodu, tak on ti ten kůň začal úplně tverkovat, nebo jak to říct, prostě vrtět se. Tvork. Jo, teď se trošičku Google Beautinga dělá, že... Jo, řekneme, teď tverkuješ. Že... No, jo. Ale dřív to bylo jinak, no. No, nevadí. Tak jdem ty, čepičko. Já budu mít celý tenhle ten, jak to říct, tohle celý seso a budu mít tuhle tu krásnou čepici. Protože jsme rybáři a musí, je sakra. Ježíš, aby si byla skopojená. Já mám, no, jak to říct, já tady nemám prut, takže... Ježíš, pojď sem, čepičko. Nedá se někde koupit? no tady si za mě... Bjachové. Tady si za mě koupit. Nebo se grové. Segrové má větší svek. Tady ten plot, plot. Prut není. Kámo, ty máš úplně lipovej svetřík. Jo, s koníkem na zádech, já si jedu pro ten plot. A kde ho máš? Ty jsi na Stívku, viď? No. No tak se potkáme na... Jedu ti naproti nějak, běž takovou tu cestu jako směrem do Fort Pinty. Nevím, jestli to můžu říct, ale Britney dneska natáčela speciál s náma. Jo, ale je to vlastně, no, jak to říct, příběh.
ale který ještě teda se stříhávám, protože to je úplně no, podivný. A to jste jako neviděli, protože my jsme tady, ona Britney to chtěla mluvený ten film a my jsme tam nebyli slyšet a ona furt, jo, tak teď už to bude. Teď už to bude, neodpovídej mi na ten komentář, pak si odpovíš, teď už jdeme natáčet. Tak počkej ještě chvilku, já jsem jí chtěla odpovědět na dlouhý komentář, prostě co mi napsá a ona, ne, ne, nejdřív to natočíme, tak počkej jenom, jo. Já z toho fakt udělám nějaký behind the scenes. Ježiši, já jsem tam dostávala totální výtlemy. Kde jsi? No, běžím ti naproti směrem k Kestývku, tou cestou. Tím tou směrem. Cestou. Příběh se dávno měl dát. Ne, to neznám. Když sněží, ty to sněží, ale sněhy pak tají, zanechty tají ti si. Kámo, to jsme zpívali na hudebce. Já vůbec nevidím. Já taky ne. Hello, where are Hello, you? Hello, sweetie. Já jsem u... Ježiš, kdo to tady je? Barney, už jsem u Barneyho. Hello, sweetie. Hello, sweetie. Kámo, kdybyste to viděla, jaká je sranda z Britney. Jo, strašná, jsem strašně vtipný člověk, no úplně se spopadám za břicho. Já když jsem viděla, potřebuju lidi s bílým andelem a já, jo, mám bílýho andela. No tak jsem jí hned napsala. A to, kdybych, my jsme na Sesku hráli s klubem, kde jsi byla? Jo, tady. My jsme na Sesku hráli s klubem nějaký film nebo něco prostě, že jsme si, že jsme hráli, jo, friend, jasně, jasně, dej si jí do friendu. Auto, auto, auto. Kde? Aha, auto. Jeď, jeď, Indiana Jones. Dneska jsem koukala. My myslíme na všechno stejného. Jo, no, to je... Aha, jsme si nějak podobný. Dneska jsem koukala na AZ Quiz Junior a tam bylo, tady máte zvukové hádání, nebo jak to tam bylo, a tam byla znělka. A ta holka na to tak čuměla, ne? A potom, on jí tam řekl, je to takovej indián, ne, indián, kovboj, má pistol a laso a tajto, ne? Proč jsme blbě? Kudy? No a teď já úplně Indian Jones, to je trapný a ona, nevím, nevím. A já, oh, ona neví, haaa! Prý konečně vím něco, co někdo jiný neví. To je dílo plných divných zvuků. Já no. Ježiš, já mám koně level 2. Já jsem si na ní dala inspekt a já, ty nemáš vytrénovaný, jo prej, ten tvůj freeze má pořád level 1, za to by tě pleskla. Vážně? Teď můžu tě naštvat? Ne, tak jo. Ten andal je na nic. Co jsi to řekla o andalovi? To se kecne. To se kecne prostě jako, no vidíte to lidi, co dělá, to se prostě kecne. Ne, už to máš kecný u maminky a budeš mít problém a budeš s ní vařit brambory, jako jsem s ní vařila já. No, mamka mi pak nekoupí novýho Little pečopáka, prosím. No a nebudeš mít pečopa, to je tvůj problém. Počkej, ty sbíráš pečopy? Ne, to jsem řekla jenom tak. Já jsem je dřív sbírala. Hodně. Já taky. A chtěla jsem... 200 ještě. Kamu, já taky. Já jich mám fakt 200. A já jsem chtěla hrozně jezevčíka. A nemám, že... neměla jsem žádnýho. A Tania mi poslala jezevčíka. A já jsem ho zvedla. A já úplně... Haleluja! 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 Mám ho, mám ho! Mám ho! Tak vedle... Já, my stojíme vedle sebe. Kámo, to je libový. Škoda, že mi tam překáží tamto, abych z toho udělal miniaturu. Ne, počkej, takhle to bude. Udělám miniaturu. Ježiš, já nevím, čím fotím, doufám, že fotím FK-kou. Kámo, to bude libová miniatura. Já vždycky zapomínám na... Já taky. Ale a jak se rybaří? F5. Jo, takhle se rybaří. Mohu, já jsem zapomněla, jak se ještě jednou. Jo, ne. Když, ty tam nejsi trošku poznat, ale nevadí. Máme swagové čepice, to tam bude hashtag swag čepice. Tak, doufám, že jsem to vyfotila.
Mám jednu rybu. Počkej, ne, počkej, sorry. To se mi povedlo. Počkej, to musí být dokonalý. Dokonalost sama se říká. Jo, dobře. Tu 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 tu. Já mám zapravit Facebook? Ne. Je to Facebook. Já mám pořád jednu rybu. Já teď jsem chytla jednu. Já neumím rybařit. Ono až se to nějak potopí a jako už, ale v tom docela chytám cvik. Jo. Chytám cvik. Ano, chytám cvik. To zní divně. Ten pocit, když ti to tam napíše too late. Kde mi... Prosím vás lidi, už mi nepřijím... Sakra, teď jsem to prošvěla kvůli friendu. Prosím vás, už mi fakt neposílejte ty friendy. Ježiš, já co prosím... tady je? Kde? Dasha Dragon Lake, jo, to už mám ve friend. Ty máš celý server snad. Já myslím, že mám jenom jedno místo, moje friendy jsou zdražitě prvý. Já už mám full. No, ale mě si snad někdo voden dá vždycky, nebo já nevím. Šlapeš mi na nohu. Vážně? Doufám, že tě to bolí. Jo, strašně moc. Já chci ty ryby. Mám tři. Bramborám se hodí ryba, tak mi dejte tu rybu. Jo, dáme si třeba, já nevím, nějakou dobrou rybu. Třeba, nevím. Já jsem si vzpomněla. Jen ryževá se může být. Jdete si webinary a přijde Britney a koukej, co jsem našla. A přijde a dá si na nohy růžový, teda... Na kopita. Růžový ty bandáže a já hned. Jen růžová a Britney hned. A jen růžová to může být. Někdo nám přišel navštívit. Jo. Yeah. Mám dvě ryby, co máš ty? A čtyři. Já ji bořím po první v životě. Nebo po třetí asi. jsem naprosto v pořádku. Mám tři. Já nevidím přes tu holku! Udělej s ní něco! Dobrý. Děkuji ti, Brity. Zachránila jsi mě. Děkuji ti. Jo, propícháš mi tím prutem. Ani to nebolí. Ne? Škoda. Kámo, ten svetr je opět dokonalý. Uděláme ze sebe dvojčata někdy. Horsepower. Oh yeah, bitches. Mně se líbilo, jak jsi vyšla z té stáje a ty. I've got a freeze on horse, bitches. Jo. Bitch, please, I've got a Persian horse. Huh. To bylo úplně lebový. Já chci tu pasení rybu! Hele, mě začalo bavit rybaření. Jdi do prdě. Ani jsem nemyslela, že s tebou budu mít tolik společného. Máš stejný klobouček? Jo, to je moc společný, to je mač wow, že jo? Já mám žlutý. A mám pořád žlutý oči. Oh, ty musíš mít modrý. Tak to si klidně udělám, to není problém. Hustý. Já vím, jak se mění oči, ale... Fuck, to mi pak řekneš po natáčení. Jo, zadarmo. Zadarmo? A víš co? Máš to zadarmo. Zadarmo. Zadarmo je všechno dobrý. A víš, co dělám? Chytám ryby. Zadarmo. Mám to! Já jsem se úplně lekla, až nespadla do vody. Vidíš, co děláš, jak jsi nemotorná. Já jsem nemotorná, kam jdeme teď, já vůbec nevím. Odeždat to, zpátky. Jo, vidíte, ty jak je neskušená. Tak já to nedělám. Kamo, ty klobouky mají největší svek. Swagger. A má to, nemá to vůbec žádný riding. Jej, tím nemá to riding, tím větší svek. S tím budu jezdit šampy. Jasně, to bude. Počkej, jdeme blbě, já se koukám do inventáře. Ty jedeš blbě. Ty jedeš blbě. Teda, ty jedeš dobře, lomeno, teda, to je jedno. Ježiš, já mám otočenou kameru, já jdu někam. No, vidíš, au, karma. Vidíš, kdo jede blbě? Ty. Ty. Dáme závod, do tam bude první. A budu to já, bitches. Takže já mám koně level 2. To by problém. No tak já zapnu cheaty, počkej. Jasně. Víte, Britney totiž ráda strašně cheatuje, víte? Jo, cheatovat se nemá. Vzpomněla jsem si na hashtag svině Britney. Nebudu říkat proč ve videu. Ne, nebudeš, moc soukromé. Ta holka, no, ta asi nekouká. Hele, jestli na tohle video kouká Kaylee Skyboard, což nevím, tak ti řeknu jedno slovo. Hack, Caitlyn Shadowfield, víš o co jde. A já taky.
Ti taky, protože jsem ti to pověděla. A Ano. doufám, že ta holka se na to nekouká, protože ona neví, že jsem to byla já. Aha. Si fakt se vyně. Ježiš, víš, kde jsem? Ne. Já jsem na šampu. Jak na šampu? Jak můžu být na šampu? V Murlandu. Bych se tam dostala. Já jsem jela. Jela, ona prostě jela. Já to šla odevzdat, já nevěděla kam. Tady máš tajnou cestu, koukej, kdo je zase friend. Prosím vás, Já. ne. Je čau. Čusák. Mám své Čusáček. čepici, mám své čepici. Hele, kdo říká v nějakém videu nějak čusáček, hnusáček, něco takového, nějaký YouTuber? To nevím, asi jo. A mně se líbí hrozně loučení jednoho youtubera. On říká bye bye and say awesome. Jo, teď jsem se googla, teď to uvidíš na video. Prostě opa. Já jsem se šoupla hustě. I'm shaken. Vidíš to? Ty jsi v obchodě? Jo. Jo, to jsem přesně myslela. A vidíš to? Jo. Shaken. Shaken the ass. Shaken. Shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl. To Shake je jako bych neměla dvakrát. A mě byl ten kapa. Yay, trikli! Yay, všichni jsme happy, všichni Ty jo, já potřebujeme si budu dvě muset birkiny. koupit ten růžový klobouček, ty jo. Je úplně dokonalé, viď? Já až budu mít co, tak si to všechno koupím. Ale to budu muset mít reputaci. Oh. Vidíš, jak se trapná. Jdu se zabít. Ahoj. I will kill you. No, I don't. Ne, ježiš, jak on to říká? I don't kill you. I'm just you hurt. Very, very hurt. To je strašně creepy. Helpte. Počkej, co je dál? Ještě nějaký rybaření? Nevím, chceš to ukončit nebo ještě něco? Já nevím, tak ještě třeba jedno rybaření. Tak ještě to musíme do Golden Hills, no. Tak jo, tak to pojedeme trajektem, to bude sranda. Ale to chodám, tak jo. Někde kakočka takový. Kámo, před chvilkou jsem prožila nejlepší smích světa. Tohle je fakt díl plných divných zvuků. Kámo. Oh my gosh. Oh my Já pořád si nemůžu pomoct, ale jak tady jezdí ty holky v tom Moodlandu, ty jak gosh. nejsou hráčky. Já na ně furt naklikávám. Něco pa se stalo? To pa se stalo? Cítím ty brambory. Já necítím nic. Jenom, že jsem si tu asi 10 hodin nevětrala, takže... Vidíš, jaký se čuně. A ne. Větrala jsem si před 9 hodinama a 59 minutama. No to je dobrý jako letich. Vidíte, No, ne? Jak už. úplně... Tak Prostě to už je v úplně... pohodě. Jasně. Tak jasně, no, jako. Tak jako určitě. Takže myslím, že bychom se mohli zlepšit. Tak jako určitě. A myslím, že tak jako určitě bychom to příště jako určitě dali. A určitě nepoužívám tak jako určitě moc času. Teda jako moc krát, že jo? Protože určitě prostě jako určitě, no. Jo, dobře, určitě. A můžu si vzít nějaký hezký oblečení, hlavně ať tě Tak nestrapním. určitě, tak určitě. Jo, tak já se tady teda obleču Ještě nějak. k komentování našich sportovců. Jo, takže teď Ježíš, já jsem se lekla, že je já tam se tajná, strašně nebo omlouvám, úplně. když vás všechny tady strapním, ale ono toho nejde. Já mám hod své úchylky, že prostě někdy potřebuju se nutně oblíct nějak pěkně. Takže. Jasně, to chápu. Hele, já se taky teda oblíknu pěkně, aby jsme všichni byli spokojení, že To jo? je Karin? Je, ona je tady. Kde? Já jsem myslela, že vidím Tanyu, ale nevadí, no. Ježiši, Karin si musela myslet, že jsem, no. Počkej, Uslyšíte potřebuji. nějak tu? No, jsem za tebou. Jo. Takže taky jako někdy mám takový chvilky, že si potřebuju jako to, no, že prostě jako fakt potřebuju se převlíknout nějak. To prostě každý podle mě má, že prostě musíte být hezký a dokonalý. Jasně, samozřejmě, já jsem, pardon, já jsem pře... Teď nám to ujelo! Vidíš, co děláš? Počkej! Prosím, mami. Takže tak jako potřebuju být někde dokonalá, no, takže jako... Asi takhle, no. Myslím, že takhle je to přímo... Aby some. No, aby sama, přesně tak. A myslím, že ty bandáže to jako tak jako ruší. Ukážeme jí krásný ty. A myslím, že takhle se můžeme jít vydat na rybaření. Jo, přesně takový rybářský outfit. Tam prosím vás nejedeme, anebo můžeme jít do Jorviku, tam je taky rybaření. Tak jo, já jsem mě fotní.
To znamená, že půjdeme na plán B, prosím vás. Takže mě prosím vás poslouchejte a jdeme, prosím vás. Doufám, že mi to neodjede. Jako to se mě ptá, jak dlouho budeme natáčet? No tak to zodpověď. Prosím. Takže, mě. Já tady všechno zodpovím. Uh-huh. No ty, tak to nevím, podle toho, jak se to protáhne, jo. Takže nevím. Ne, jasně, takže bych tam to úplně pochopila, jako, no. A já si stoupnu tady na to. No a prostě musíš jako prosím tě zamávat, jinak by to... Ne, já neodjedu! Jinak by to nemělo svek, prostě takhle zamáváš, jako ne, prostě bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. I tebe už to portlo mě ještě ne. A teď mám půlku koně vidět. Ne, tak, hele, jde o to, že prostě, že teď mám víc lidí, co má fakt kvalitní mikrofon a tak, že prostě, že můžu natočit nějaký jiný mluvený příběhy, že mám, že jo, Enver, Tanju, Ráchel a tebe, takže 5 lidí a mě ještě, takže 6 lidí prostě to, takže je to dobré. Je super. Jo, nevadí, že se tady prostě budu potulovat jak největší blbec v tomhle tom krásném hlubeči. Tak jako nevadí, ale já se spíš jako bojím, že ty tam nemáš to rybaření tady, víš, jako. A to jde. Bo. No, to prostě jako problém, ne? Prostě jo, jako... myslíš, že ty ženský? No tam zadu, no. Tak tam nemám reputaci, takže. No, takže prostě jsme tu blbě, jako, no. Vidíš, co děláš. Tak já si to udělám, jo? A potom to ukončíme už. Pojedu s váma. Vidíte, jak Brity na mě sere, ona si jede šamp a já se prostě pozvu do videa, já jsem tak šlechetná. Já jsem jí prosila celý večer. Prosím, na ty se mnou jízdu, co se stalo? Jasně, Glory. Blabla, Glory. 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 English priest book very much. Mm-hmm. I'm going to talk with... Ne. Ona prý začala natáčet znovu, takže jsem se kouknout na její videa a myslím, že... Jožka vydala jízdu 21 minutovou, doufajme, že Sky už nebo... A já ano, sadmě koukáš. Já ji neznám absolutně Glory, ale chci se na ní podívat, protože... Ty neznáš Glory. Jako znám jí, ale videa od ní jsem neviděla, prostě jsem se k tomu nedostala. Prostě jsem se k tomu ještě nedostala a chci se na to podívat, ale myslím, že hned jí dám odběr, protože ona je fakt jako... Avesome. Hashtag Avesome. Hashtag kouká na My Little Pony, hashtag Maslet. My little pony, ha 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 ha. Můj malý pony, this přátelství magické může být. Perfect. The kind of day which I dreamed I was small. Every pony will get around, stay like lovely in my gun. What they don't know is that I have all the mind. Tyjo, já takhle to zase neumím. Já to umím úplně celý. Tak pojďem. Ne, já nebudu zpívat. This day is going to be perfect. Já to umím v češtině, o tomhle jsem vždycky snila a tolik toužila jsem, ať je perfektní. Všichni poníci se schromáždí, krásné šaty mi pochválí, jenže netuší, kdo je tolik podvádí. O tomhle jsem vždycky snila a tolik toužila jsem, ať je perfektní. Ale místo dortu jsem v téhle kopce bez přátel, dnes mi zvony svatební už nezazní. Jaký mám šat, to je mi fuk a žádný dort teď nechci jíst. Slib, to budu lhát, vážení, že i přes nepřízní horu my dva stále budem spolu. Seš tam? Jsem se nechala uníst. Já jsem se naposlouchala, protože já to jmenuji v angličtině a část to jmenuji v češtině a to jenom tu. Já, části, jak se jmenuje ta? Cadence. Zla, jo. Da, počkej, to nevím. Cadence je hodná, ale ta zlá to je královna falešnic, ale nevím, jak se jmenuje v angličtině. Ještě jak ujíždím na ponicích. Díky, N. Tak oni jsou hustý. No, mě k tomu přivedla N. Ona mi řekla, jako, že ty se musíš podívat na poníky. Jo! Jo, a jenom má to plné, jako, je to po 6 letech děti. Ne, podívej se na to. Ne, tak jako, ale oni některý příběhy jsou fakt jako... Že fakt mi to jako dojalo, že jsem i bračela. Mně se třeba líbilo, jak udělali, to jako není od My Little Pony, ale na YouTube je prostě Snowdrop, se to jmenuje ten příběh, jo, a u toho jsem bračela. To se mi strašně to líbilo. Česky, to jsem viděla, to je úplně. Oh my god, to bylo úplně úžasný. Oh my gosh. Chudák slepá byla.
Co to je? Jsme mač sexy. Víš to, N? Teda, víš to. Jo, jasně. Jasně. N. Ano, N. Pardon. Pardon. Ještě mi to připomíná můj starý účet Angles 3. A jestli jsem tohle to tak... Kamo, až si mě ještě jednou ta holka přidá, tak už jí to přijmu, aby byla šťastná. Já jdu zamávat. já budu tě tři. Ne, mně se přidala nějaká Ani a ta patá sama. Něco. Já chci rybičky, dej mi rybičky. Na na na. Ne. Tady máš jednu rybičku velkou. Že i přes nepřízní horu my dva stále budeme spolu. Pravdou je, že mě nezajímá. Ale víš to, co jsem teď došla? Na co? Ty postavičky na SSO mají, no jak to říct slušně, strašně malé, jak to říct, poprsí. Ty vole, mrtny! Co se tady koukám do sloupu? Vidíte, jaké je úchyl! No, ale fakt, že jo? Já se tady měním prostě. No tady to je příšer. No tady to taky. Já nemám nic růžového, já jsem tak strašně trapná. Já mám hodně věcí, ale nemám je tady. Já je nenosím, já prostě jsem si nikdy... A já si udělám růžový outfit, ne? Je, hele, tady jeblák, jeblák. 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 Máš postiženou nohu. To rybaření mi nejde. Hele, já nevím, jak je to dlouhý, ale čím kratší to bude lepší, abych jsem to mohla dřív vyrenderovat a chci tam udělat nějaké úpravy. A mám nápady a tak dále a tak dále. Takže to tady s vámi ukončíme, jak jsme sexy moc oblečené, že ano? Mm-hmm. Takže vidíte, jen růžová se může být. No, takže... Dobře. Ježíš, co to? Co v tom inventáři nosíš? To se radši ani neptej. Tak fajn, takže my se tady s váma loučíme a doufám, že se uvidíme u dalšího videa a doufám, že i Britney někdy něco spolu natočíme. Ještě. Jo. Much good odpověď. Much good odpověď. No, takže my se tady s vámi loučíme a už to nebudeme protahovat a čusák! Oh, yeah. Yay! Yay!